promluvte přece něco. Adina Mandlová ve vynikajícím filmovém přepisu románu Káje Beneše o dívce, která ztratila paměť. Kouzelný dům, brilantní snímek režiséra Otakara Vávry s plejádou známých herců potěší nejen pamětníky v neděli odpoledne na ČT1. Však mi se už nějak dohovoříme. Máte to... Počkejte, sakra! Pane Bože! Exkluzivní reportáže, šokující odhalení i zákulisní pletky novinářské práce zachycuje s důvěrnou znalostí prostředí nový americký seriál Zprávy z New Yorku. Další případy novinářů z newyorského deníku, plné napětí a vzrušení, si nenechte ujít v neděli večer na ČT1. Pane Cartere? Já si ty noviny nenechám, si to víš. Znáš mě dobře. Řekni mi to. Řekni, že mě miluješ. Každá žena potřebuje slyšet takovýhle slova. První láska, sladká, prudká, vášnivá, plná rozchodů a nedorozumění, ale nakonec zůstává oběma partnerům hluboko v srdci. Příběh, který může potkat každého z nás a vždy bude jedinečný a neopakovatelný, si nenechte ujít v kanadském snímku Coyote v neděli večer na 2. programu.